Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u 93. dílu mojí Let's Play série ze hry Minecraft. Pro začátek bych chtěl pozdravit faninku Magdu, pokud se díváš, tak jsem rád. A my se teda vrhneme na tento díl. Natáčím asi den, dva potom, co předchozí díl, takže si celkem dobře, dost dobře pamatuju, co jsem tam říkal a dělal. Říkal a dělal jsem tam to, že jsem dělal tuhle podlahu, jak víte, podlaha je hotová. A taky si tam pamatuju, že my tady, myslím, jsme máme nějaké resty. Tady jsme to zasadili, takže jdeme, pokračujeme dál, nechápu, proč mě to praštilo. Tady to neřeším. Tady to neřeším. A tohle je zasazené. Aha, takže to si pamatuju špatně. A rovnou vás seznámím s tím, co mám v plánu pro tento díl. Plán pro tento díl je celkem prostý. Budeme k tomu potřebovat nějaké jídlo. To máme, ujistit se, že máme zaplé příšery, to máme. A doufejme, že všechno zvuk a tak běží. A budeme k tomu potřebovat krumpáč. Krumpáč máme. Lopatu máme. Tak já myslím, že můžeme vyrazit. Přemýšlím, dám si tamto ten meč. A my teda vyrazíme, nebudeme vyrážet daleko. A my jdeme teda, já už jsem o tom mluvil. Pokusíme se začít rozkopat. Ještě nevím, jestli bych to udělal formou střihu nebo tak. To ještě nevím. Tady někde. Prostě z druhé koleje. Teďka jak vidíte první kolej, tady tam dolů. A tady já přemýšlím, jak to tu tady nějak je. No a jestli by to bylo úplně nejrozumější, to prostě začít kopat takhle chodbu, která bude okolika. Chodbu o asi pěti. Protože přece jenom tady ještě nějaký design. Takže budeme kopat takovou to chodbu a... Jo, takže ale pro začátek samozřejmě začneme jednoduchou chodbou a naším cílem je dostat se... Přemýšlím, kam je naším cílem se dostat. To já bych si měl aspoň nějaké souřadnice k tomu zjistit. Dobře, tak to uděláme jinak. Já teda půjdu ven a doufám, že tady mám něco napsaný. Zjistím si souřadnice, kde jak kdyby se chci... To byl bost. Jak moc jsme už pod vodou? Protože jestli ne, tady je otázka. Kolik jsme hluboko? Kde to zjistíme? V tři. No, nejsme pod vodou. Takže. Tady bych to asi udělal stylem jako tady to předchozí. To je totiž ale udělané... to je kdyby schválně... Ale tady, proč bych tady nemohl užít dolů? Jo, takže takhle, půjdu dolů, prostě v pohodě. A já myslím, že to je v klidu. No, tohle není zrovna v klidu, už to mi tady hromadí koleje, už tady mám tři. A já bych tady udělal takové schody, mám teda ten rychlý krumpáč, tak je to takové neohrabané. Bych trošku to takhle snížil, abych se dostal kdyby pod úroveň moře už rovnou. Jo. To je můj cíl. Já vlastně tady totiž... jo, já se teda dostanu tady takhle, pojedu tady. Teď to tady pojede jak kdyby souběžně. Tady rovnou dám tu kolej, ať to tady už je jak kdyby nachystané. Tady to bude design samozřejmě všechno a tady to teda bude sklesat. Já to tady už musím nějak těžit, takže to bych to takhle dával. Tři bloky vždycky budu brát, takhle ty dvě ty... A teda já to udělám o pár bloků níž, respektive já se ještě zaběhnu podívat, jak je tady hluboké moře, zjistím si, o kolik to mám udělat níž a vykopu to níž a ozvu se. Dobře, takže mám vykopáno a takže já jsem to teda tady vykopal a udělal jsem to teda takhle. Nevím, jestli jsem to bylo pochopeno, že jsem to takhle chtěl udělat a je to teda, bude to takhle, že prostě tady poběží ty čtyři koleje, budou vedle sebe prostě. Oni pravděpodobně nebudou všechny čtyři, jo, ale tak pro jistotu jsem to udělal takové širší, protože vlastně tady bude kolej, mezera, design, kdyby na to došlo. A jak vidíte, tady už rovnou to je, takže takhle nějak to asi bude i pod tím, to ještě nevím, to je stále v procesu. A podstatně, než to máme vykopané, já teda teďka, byl jsem se tam podívat, jaká je tam hloubka, je tam poměrně velká hloubka, takže takhle by to mělo vycházet, že tady budeme mít těsně nad sebou vodu. A takže to, že tam je velká hloubka, znamená, že to bude i celkem náročné udělat nějaký skleněný výles, jakože vždycky musím dělat kdyby čtyři skla, vyzdít to, čtyři skla a furt tak dál a dál. Náročné. Bude to náročné,
A nejpodstatnější věc, kterou ještě nevím, že tam vzadu prostě, jestli jít třeba 10 bloků nad hladinou, nebo 2 bloky nad hladinou, jo, to fakt nevím. To budeme řešit někdy v budoucnu. A... Quest, to mi na něj píše. A... Takže to budeme řešit někdy příště, ale teďka bych se rád vrhnul na timelapse, ve kterém teda vykopu tu chodbu, já teda ještě jednou si zjistím si souřadnice a potom se dám na to samotné kopání a celé bych to chtěl dát do timelapsu a v tom případě, ať se vám líbí timelapse. Dobře, zjistil jsem, že, tak teda byl jsem to tam objevit, a ne vykopat, a ukázalo se, že jak teďka jsem tady na úrovni, jsem na úrovni 44, tak mám tady poznámku, že tam v těch nejlepších, v některých místech je dno na úrovni, přemýšlím, jestli to slyšíte, jo, že tam v některých místech je dno na úrovni, 42, to znamená, že já musím dostat strop pod úroveň 42, což mi trochu tady nakazí můj plán tady s tou už předchystanou cestou, ale teda, takže takhle to bude, že vlastně já teďka musím kousek prohloubit, přemýšlím, jestli to nebude tam dělat bordel, že tam jak kdyby, jestli tam nebude už ostrov, protože tam, jak jste viděli, no snad ne. Teďka vlastně já musím 42 musí být strop, to znamená, že tady ještě hodně bloků, ale tak to už opět uvidíte v timelapsu, já to teda vykopu a užijte si timelapse. OK, objevil jsem tady Ninja Creepera, jak vidíte, Ninja Creeper nejde zabít. Samozřejmě, jako dá se to udělat, ale... No, Ninja Creeper... Dobré, chtěl jsem získat totiž ten dust, takže jsem ho nenechal spadnout do lávy. Dobře, takže zatím to jde dobře, jak vidíte, a já jdu pokračovat. Tak jo, máme vykopaný kus, ale zjistil jsem, že podle souřadnice mi zbývá ještě asi jako 50 bloků tímhle směrem a
takže asi jako 55 a 50 bloků, takže už by ten timelapse byl zbytečně dlouhý, takže já to teďka střihnu a ozvu se, jakmile to dokopu. Tak jo, mám to vykopané a jak vidíte, nebylo to až tak daleko, dalo se to úplně v klidu. A teda, já tady ještě dodám světlo a tady teda vám ukážu, že tady byl takový malý problémek v tom smyslu, že tady... Jo, už je prostě, tady to víte, jak to prokapává, takže tady prostě je to takové, to nevím, proč tady je. Jo, to tady je, protože už jak kdyby jsou ty dva bloky víc, už jsem tolik kopat nechtěl. Takže jako je to celkem megalomanská chodba. A když si vezmete v potaz ještě to, že vlastně já chci všechny ty tři stěny vykopat, aby tady jak kdyby byl to takovýto tunel, ale designu. To je absolutně, jo. A ještě jsem chtěl říct, že jsem vytěžoval vždycky, když jsem potkal nějaké takové surovinové zásoby, tak jsem to samozřejmě všechno vytěžit. A já jsem to včera těžil, ne vytěžoval, já jsem to těžil. No, takže to jsem fakt těžil, že jsem to všechno těžil a jako... Jo, jako je toho tady dost, respektive jenom uhlí jsem našel a asi 47 železa, což se taky počítá, žádné zlato, žádné cenné měnné materiály. A tady jsou ty pole, jo, tak teďka ještě rovnou, když už to mám tak na tom, tak to tady musím trošku dodělat, protože vlastně, když já budu ukupovat potom pro ten design, tak by tady na mě zbytečně tekla láva a to nepotřebuju. Tady už jsou dvě a tady taky nejsou dvě, to radši takhle dáváme, kdybyže klikám dolů. Klikám dolů, kdyby tam byly hloubka dva. Jak vidíte, máme takřka zničený krumpáč. Já myslím, že tady, když vykopu pár těch uhlí, že to ani nedosáhnu 30. levelu a rovnou bych teďka v tomto dnešním díle oenchantoval ten nový krumpáč a my teda tam na tom konci bude náš plán nachystat nějak ten výlet z vody plus tam vyřešit to prokapávající, protože to fakt samozřejmě nechce, aby to prokapávalo a to bude znamenat, že tam jak kdyby z vrchu na to dám prostě vrstvu hlíny, aby tam bylo prostě jak kdyby zvýším o jedno to dno, jestli se chápeme, prostě v tom oceánu, jo, a to prostě, jo, já to neberu, a to by byla škoda, těch pár uhlí, co jsem se tady tak nadřel. Takže to zaděláme a já se teda přiznám, že uběhl jeden den od toho, co jsem natáčel, že kdyby ten střih byl, tak jeden celý den zabral ten střih. Teda střih, no jako jak jsem prostě to střihnul. No a teda my nemáme moc mnoho času, takže já bych se přemístil, nabral bych si nějaké věci, co bych mohl potřebovat k té přípravě a ozvu se opět tam z konce chodby. Dobře, takže rovnou jsem dosáhl 30. levelu rozmnožením klav a teda napadá mě číslo 5, takže 2, 3, 4, 5. A dáme to tam, výborně, co víc jsme si mohli přát, úplně luxusně to vyšlo, tak a já tam doběhnu a ozvu se, jak tam budu. Tak jsme tady, takže já bych to tady rovnou začal nějak stavět a... Takže přemýšlím, co bude dole. Dole tady jsem si vzal nějaké stony z těch velice rychle a efektivně. Uděláme briky. A já bych to začal tady klidně nějakým předstihem. Tady začneme takto. A to ovšem znamená, že tady už musíme asi rovnou vyřešit ten prokapávající strop. No. Předěláme světlo a teda tady by to chtělo ale vyplnit nějakým zbytečným materiálem. Tady taky. A kdyby takhle... A toto taky vyplníme. Takhle to jak kdyby nachystám už na ten výběh. Teď ještě přemýšlím, jestli tady ta... Přemýšlím, jestli ta chodba, tady už to jak kdyby bude taky z briku. To tady takhle kdyby naznačím. A tady toto se ještě neví. Ale podstatné pro nás teďka v tuto chvíli je... Že já když tohle odkopu, tak se nám to tady sesype na hlavu nebo nesesype. Tak, toto dám těž pryč, tady dám tři bloky takhle. A už se to tam leje. Tak jo, tak já tady teda pokusím se proplavat, najím se. A podívám se, kde vlastně vůbec jsme. Jsme tady za ostrovem, to je dobré, k hladině to je vyzkoušené, k hladině to trvá přesně požadovanou dobu. Víte, tady je ostrov a tady my už pomalu začneme prostě vybíhat z té země. Ono to teda poběží ještě tady kousek dál, ale to nám vůbec nevadí. No jak vidíte, to se není taková dálka, v tom v podzemí to vypadala dálka, ale tady to taková dálka není. Tak jo, a teď já potřebuji mít torčky, to mám, potřebuju hodně hlíny, tak to mám taky. Teď tady toto jsem jak kdyby uprostřed. Jo, to jsem uprostřed, takže se tady rovnou nadechnu.
Tak, výborně, nádech. Tady si uděláme takové rychlo nadechovací místo. Tady si vždycky můžu do rohu pohodlně přijít a nadechnout se. Tak a tady, teda tady už začínáme s tím výběhem, takže tady bych to dával prostě všude, bych dal, ten klej je tam sice pěkný, ale budu si hold muset najít nějaký jiný zdroj kleje. A teď potřebuji rychle nádech. Dobré, tak pěru. Takhle, tady jak kdyby zadělám ty všechny cobblestony a podívám se, kde je vůbec ten vles, ať to nedělám zbytečně daleko. Tady bych to taky mohl, tady nadechnu se a v zápětí to tady taky zvýším, tak. Já to trošku dělám trošku širší, ale to je zbytečné. Takhle, teď by to tam nemuselo prokapávat, když to tady... Musím říct, že jak člověk plave, že se velice špatně manévruje. Velice špatně manévruje, sakra. Oh, v klidu, dobré. Tak jo, to bychom měli. A teď jako tady ještě, samozřejmě už to tady začne pomalu na nás vytékat, tak to všechno musím nějakým způsobem... Jo, a to bude tady dál, no ale to je jedno. Takže teďka už bych měl zamezit, kdyby tomu prokapávání. A zároveň, když to takhle, když to vykopu z důvodu budoucího designu, tak by se tady neměla vyvalit voda. Jo, takže to splnilo svůj účel. To splnilo svůj účel, získám tím aj nějaké ty... tady chybička. Takhle. Získám tím i nějaké písky, no a tak. A tak teda to už bych teďka neřešil. Spíš bych přešel k tomu řešení samotného tady toho. Toto tady ještě přijde ukopat, abych tady měl vyšší strop a už to vidím jako problém. Už vidím jako problém. Tady se nadechnu. Pak to tady ale rozbombarduju. Toto tady jak kdyby nechci, toto tady taky nechci. Přemýšlím, jestli nemám Aqua Infinity tu helmu. Jako možná je všechno, ale než bych ji našel, ztráta času. Takhle tady je nachystaný ten výběh, tady takhle uděláme na ten výběh. Jo, tak teď se přijdu nadechnout zase nádech a teď tady toto co, toto dáváme pryč, protože tady budou jak kdyby ty briky, které tu samozřejmě nikde nemám. Takhle, tak, tady jsou taky. Člověk jak plave, já musím kdyby stát pevně nohama na zemi, aby mi to, abych se rychleji pohyboval, protože jinak to kope pomalu strašně, když kdyby se snažím plavat a zároveň stavět takhle. A teď už začínáme kdyby tu samotnou stavbu, já přemýšlím, jestli to dělat, já bych to asi měl takhle nějak jako vypodkládat, aspoň ze začátku. Sakra, to se nemá dít, tak. Přemýšlím, jestli mám zaplé ty, no musím vlastně mít zaplé, když jsem předtím měl hlad a krmil jsem se. Nefunguje, nevadí. Ten je tady úplně blbě a on je jako nedostatkové zboží, si ho vezmeme zpátky, rovnou se tady nadechnu. A takhle tím začínám vlastně tu samotné to a teďka bych tady jak kdyby začal pokládat to sklo. To sklo by tady vypadalo takhle nějak, takhle a tady ho vlastně nemusím pokládat. Aha, a tady ho musím položit. Ne! Sakra! Tak, hej, to je nebezpečné. Tak já bych tady zrovna asi dodělal tady tu platformu, respektive platformu, takové ty schody. A ne, tak já to teda střihnu, udělám schody až na hladinu a pokusím se neutopit a ozvu se. Tak jo, jsem až na povrchu a teďka jak kdyby tady dál, to bude na hladině, ne na povrchu, bude pokračovat asi tímhle stylem, že místo tady té horní kostky bude už stone a ještě půjde pár bloků do výšky, asi tak jako, aby to nadstřelilo ty stromy a dál už půjde prostě jedenkrát jedna kolej. A teda teďka já vám předvedu názorně, jak bych si to představoval, že to udělám s tím sklem tady. Tady bych si to představoval, že to udělám takhle. Tady bude takový prostě rantl, dostatečně velký samozřejmě. A teďka musím odpočítat ty bloky, to si teďka úplně nejsem jistý, jak to je. Takže bych pro začátek dělal tady ty postranní stěny, asi třeba do výšky 3, a udělal bych to na obou stranách, nebo respektive dokud mi vystačí sklo, mám ho jenom stack a půl, a zase bych se ozval. Tak jo, dodělal jsem to a teda zároveň jsem se ještě musel skočit pro nějaké sklo, měl jsem tam asi 1,5 staku ještě přepalovaného a zjistil jsem, že tam v tom našem tunelu máme jak kdyby výšku 5, to znamená, že máme 3, 4, 5 a teprve je střecha. Takže to by v praxi znamenalo, že by tady měla být střecha takhle. Já to teda jenom vyzkouším, jak to je, umístím to a pak to zase... a přepočítám to,
Jo, a takhle by vlastně měla být střecha, jo, jak vidíte, to není nic strašného, to je kdyby fakt takové minimum. A teda, takže teďka bych chtěl už na záběru to teda začít dělat tu střechu. To by vypadalo nějak takhle asi. A já bych měl šetřit ty skla, takže nedávat tady to poslední. Vždycky si nějakým blokem pomoct a dávat to jenom takhle. A vždycky to tady ale dodělat tady. I kdyby tady všude bude chybět jedno. Tady bude všude vždycky chybět jedno. Jak vidíte, je to nebezpečná práce, protože už tam nejsou nikde ty, už je tam všude kolem nás, musím vždycky jenom tady na ty schody. Takže to bude celkem takové zajímavé, no, takže... Jo, a takhle bych to vlastně si představoval, no, ale tady... Ten, jo, ten, co jde vidět z vrchu, ten by mohl být. Tak aspoň i tady to ty dáme takhle, jo. A jinak takhle to vlastně vypadá. Tady z druhé strany, když se na to pozerám. Jo, a tady rovnou už jsem si teda nachystal i ty stony, abych vám teda předvedl, jak to vlastně chci. Přemýšlím, jak to obřad vést, no, to je asi nejjednodušší bude to ten, dát to ten pryč. A tady to chci předvést takhle, že vlastně takto a vždycky. A takhle vystoupat o pár bloků výš, než jsme teď. Tak to teďka udělám. Uvidím, jak to vychází, když to teda takhle... No, ještě tam budou nějaké stromy, skaliska. Já vždycky jsem to radši měl trošku nad terénem, abych nemusel případně dělat nějaké ty. A zase to moc nevyčuhuje z té krajiny. Podívám se na to, jak to vypadá. Když takhle mám rovnou linii, mám takhle někde. Jako už jsme nad tím stromem. Já přidám ještě jeden blok, co do výšky se týče a už v této výšce, jak bych, kdyby, už to bude pokračovat a dál. A dál a dál a dál. Tak, toto máme ujasněné. Tak dám tady ze dvě torčky, protože se mi tady zase bude spawnovat 1000 zombiáků a to nechci. Tady rovnou už dám taky osvětlení. A teď už se teda vrhnu do chřtánu tady naší megastavby. Tady doufám, že akorát jenom dodržuju ten správný koncept, abych to nedělal moc vysoké a nepřišel jsem pak zbytečně o všechny ty skla nevyužité. Jo, teďka jsem to vlastně udělal úplně špatně, že vlastně jsem to jde dvakrát rovnou. Jo, v klidu, toto jenom zabíjí, to jenom umírám. Tak jako vidíte, než jsem se rozkoukal, už byla polovina životu. Tak jo, my teda už máme, pomalu se nám čas pro tento díl nachýlil. Já teda vyplavu někde, kde mě to nezabije. A jak vidíte, něco jsme dokázali v tomto díle. A teda já do příštího dílu skočím na poušť natěžit nějaké písky. Odhaduju tak 2, 3, maximálně 5 staků. Natěžím nějaké písky, přepálím je a budu v příštím díle, že jo, v skrinci nachystám písky a možná záleží, kolik uběhne času mezi dílem, abych začal tady, bych vykopal ty... tu chodbu jak kdyby do finální fáze a v příštím díle doděláme tady ten tunel a položíme koleje. Tak jo, takže já vám ještě jednou děkuju za pozornost a užívejte životu, užívejte teďka, my máme teda jarní prázdniny, užívejte prázdnin a závěr zdravím faninku Magdu. Tom se loučí, čau.